Valtice se na sobotu 23. července staly hlavním městem nejen vína, ale taky Meruněk. Proběhly zde totiž vinařské meruňkové slavnosti a předhodové zpívání. Valtice hostí již druhý ročník, takže je to takový základ pro, dejme tomu, tradici vinařských meruňkových slavností a předhodového zpívání Valtice 2016. Celým valtickým náměstím se nesla kombinace dvou vůní, vína a meruňek, přičemž právě meruňky byly v sobotu v hlavní roli. Meruňka je na těchto slavnostech, dalo by se říct opravdu jako oslavě meruňek, vína a folkloru, tak je tou hlavní stěžejní veličinou, takže je to meruňka v hlavní roli. Jsou tu meruňky tekuté, pečené, smažené, v buchtách, ve víně, jsou tu meruňky na 100 způsobů, takže je to opravdu o těch meruňkách. O organizaci akce se postaralo z největší části město, ale velkou ruku k dílu přiložila například Valtická krojovaná společnost, díky čemuž meruňkové slavnosti získaly folklorní charakter. Kromě oslav meruňek a vína totiž proběhlo předhodové zpívání. Návštěvníci se mohli těšit na bohatý program, který přivítal jak domácí, tak přespolní folklorní soubory. Tak návštěvníci, kteří dorazili, tak určitě můžou prožívat právě to spojení s jedním z partnerů a tím je Valtická krojovaná společnost, která se přidala, aby podpořila tuhle akci tím, že je to v termín předhodového zpívání. Je to tradiční lidová folklorní slavnost, kdy se připravuje to město nebo ta obec na vyvrcholení všech oslav a tím jsou hody. Takže to předhodové zpívání je ve spojení právě s tou meruňkou a vínem, takže z programu je zajímavý právě ten folklorní program, který je tady pestrý tím, že zde máme více jak 160 vystupujících v kroji a jsou tu určitě naši moravští, přespolní, ale i domácí, ale jsou tu taky ze Slovenska, což je takové pozitivní a mám takovou předtuchu, že příští rok možná zavítají i Chorvati. Takže by se to mohlo do budoucna opravdu stát takovým, dejme tomu, centrem předhodového zpívání minimálně u nás. Návštěvníků letos bylo ještě více než minulý rok, kdy proběhl první ročník takzvaných meruněk. Pomohlo tomu taky krásné počasí, které vyšlo na tento slavnostní den. Slunce prahlo, takže nejlépe bylo asi pod stanem, kde probíhal kulturní program. Ten byl ale narván k prasknutí a tak mnoho návštěvníků zaujalo místo ve stínu na trávníku Valtického náměstí. Dobře se tady sedí a i leží, jak vidíte. Výborně, a co jste zkusili třeba zajímavého za výrobek z meruněk? Zmrzlinu. Dobrý den, zeptám se, odkud jste za námi přijeli? My jsme přijeli z Houston, Texas. Moje manželka pochází z Valtic a my jsme přijeli na návštěvu. Jak se vám tady líbí? Co říkáte na to, že ve Valticích je taková akce? Ve Valtici se nám moc líbí, jsme rádi, že takové akce tady jsou, to jsme moc rádi. A jak se vám to líbí tady, co na to říkáte? No, je to super, je to perfektní. No. Mně se strašně líbí tady ty kroje prostě a ta atmosféra tady je úplně nádherná. Soutěžilo se o nejlepší buchtu, zpívalo se, tančilo a stánky na náměstí nabízely návštěvníkům různorodé pochoutky z meruněk, ale třeba taky břeclavské pivo nebo husí játra. Odkud jste za námi přijel do Valtic? Dobrý den, já jsem přijel z Prahy a to jako každý rok. Jsme ve Valticích dvakrát do roka a to vždycky jednou na meruňkových slavnostech a na podzim na vinobraní. Bezva, vidím, že tady máte stánek, co dobrého nabízíte? Tradičně nabízíme husí játra, husy a veškeré husí věci. Když je vinobraní, tak je to laděný víc jakoby do podzimka a do těžka. A dneska v našem stánku máme věci, které jsou laděné těm meruňkám, takže máme husí játra s cibulkou, s meruňkovým salátem, pečem si prsa na dřevěném uhlí, máme k tomu salát s meruňkama, meruňkový četný, meruňkovou bublaninu, meruňkový krém, prostě všechno na meruňky. Vinařské meruňkové slavnosti a předhodové zpívání mají skvěle našlápnuto na to stát se velkolepou tradicí, která předchází valtickým krojovaným hodům. Hody budou 13. a 14. srpna, takže tady tímto předhodovým zpíváním dáváme najevo celému světu, že mají přijet právě do Valtic na ty hody. Když jsme dnes u meruněk, tak zeptám se poslední otázku, v jaké formě nebo v jakém skupenství máte vy osobně ty meruňky nejradši? Meruňka je krásná, když dozrává, protože má nádhernou barvu a ta barva dává předurčovat tomu, jaká bude ta kořalka.